Čus muskupitismus lidi, to jsou Jakubta a vítám vás tady u hry s hodně populárním monstrem v téhle době a to je samotný Siren Head. Ještě na začátek, nechcíplsem, žiju, všechno je v pohodě, já jsem na měsíc byl jenom úplně offline, protože jak hitla zase ta karanténa, tak škola úplně abnormální množství učení, já jsem měl třeba 8 úkolů na jeden den, takže já jsem musel nasadit úplně overdrive, abych tohle všechno zvládl, takže jsem úplně jakože zapomněl, že nějaký YouTube vlastně mám. No a teďka k téhle hře, takže tohle je momentálně asi ta nejlepší Siren Head hra, kterou můžete najít. Ještě musím říct, co se jako gameplayu týče, tak tahle hra je strašně, ale strašně blbě optimalizovaná. Já mám dobrý počítač, jo, jako já třeba rozjedu Overwatch na plnou grafiku a jede to v pohodě. A tahle hra se mě normálně seká na potato, prostě na tu nejhorší grafiku. Tohle není moje chyba, protože já jsem, když jsem přišel na tuhle hru, tak jsem se na to díval ještě od Markiplayera a on to tam měl úplně stejný problém. Sekalo se mu to, měl problémy a prostě on má taky hrozně dobrý počítač, jo, ještě xkrát lepší než já, taky se mu to sekalo, jo. Takže tak, takže jestli se vám Let's Play bude sekat, tak za to se omlouvám, prostě ta hra je úplnej trash, co se optimalizace týče. No nic, tak ještě rychle se podívám tady do controls. Co tady všechno máme? Jo, move VASD, jasně. Flashlight F-ko, to budem potřebovat. Interact E-čko, dobře, klasika. Pink Object, dobře, R-ko. Rifle, ohohohoho. Tady bude nějaký lov? Lov sirén. Tak, jdeme na to. Play. Oh boy. So. Fuj, to je teplo, asi musím snížit. School is over and my friends want me to go camping with them. I don't really like camping, but, you know, my friend said, hey Freddy, kamo, už tady máš dvě reference na Fnafko, vole, you know, a Freddy. A stejně to není důležitý. Jo. Welcome to South Point Meadows. It's dark out here, so use F to use your flashlight and E to interact with objects. To jsme si už přečetli v menu, já vím. Don't shine your flashlight too long, it could irritate people. Or some things. Also, use R to ping your next object if you get lost. OK, takže toho si vážím, toho pingu, že nás to bude navádět a takhle, to jako... To ne, že ne. Každopádně ten 8-bit filter, nebo co to je, to mě strašně vadí. To mě fakt strašně vadí. A možná tohle je ta příčina, proč se to všem tak hrozně seká. Protože tady přes screen máme nějaký filtr, aby to bylo kostičko, aby jsme viděli ještě větší kulový, než už vidíme. V takovéhle hře a prostě nevidět, nerozpoznat, jestli je to strom, nebo ta pojebaná siréna, to je jako je docela fatální. OK, flashlight a... Moc to nesvítí. Oh, hele. Nějaký slope tady. Jo, ještě jedna věc. Negarantuju, že tohle dohraju. Pravděpodobně ne. Jo. Co to? Ty vole. Kámo, proto tak nesnáším ten filtr. Že já jsem si normálně myslel, že to jsou nohy prostě, jo. Jesus Christ. Kámo, mě ta baterka fakt... Jo, až takhle, tak to je pěkně na ho**o baterka, jako ne, že ne? To je pěkný povl. Kde jsi to koupil? Tam někde je učiněná, ne? Za rohem. O hele, něco tady vidím. Jo, já jsem přeskočil ten příběh, ani jsem to nevysvětlil. Prostě klasika, ale frajeři prostě končí škola, tak rozhodli jít kempovat, on že ne, nemusí, jo, prostě, že to nemá moc rád. Ale šel i tak prostě tady, no a teďka všechny to zamordovalo, že jo, a my jsme jediní přežili, no a tak. Holy shit, ok, hej, můžu, já nemůžu se kraušovat, ale můžu utíkat, jo. Is that blood? Oh my god, ok. Pesky to cry, C-čkem se krčíme, dobře. Use ability to get into the tight areas. Or if you get stuck around short trees, crouching can set you free. Dobře.
Ale kámo, čekuj, hele, čekuj, to je stan, jo? A čekuj, jak je úplně nasáklej tou krví. To jako, ten měl dost, ten týpek, co tady byl. To je na věc, kterou jsem zapomněl říct. Siren Head tady má voice act. Nebo prostě má hlas, že jakože k nám mluví a takhle. Takže to je hodně cool. To myslím, že žádná hra nemá. Pokud... Co to bylo? Že všichni v těch hrách použijou takovou tu rozbitou sirénu tam někde v Americe? Nebo nevím, prostě tak víš, to je to takový typický... Jo! Tohle! Mluvím o tom a už to jede! Já být váma tak si jako vážím, že tohle hraju. Protože já tohle je ten, přesně ten typ hry. Ten typ hororu, který já ze srdce, z hlouby mého srdce, nesnáším. Ty vole, já nechcu zmrzlinu. Oh my god, what is that? Co? O čem mluvíš? Ježišmarja! Ty vole, OK, tak to ne. OK, what the fuck? Pane bože, co to? Odkud? Kde? Proč? Jak? Co? OK, hele, aspoň víme, že když to napíše what is that, takže ta potvora je asi blízko. Já zkusím nepoužívat baterku. Vůbec prostě. Že ono to psalo, že to je irituje. Kde je ten objekt? Tam něco svítí, červeně, OK. Tady nějaká věž. Kde je ten objekt ale? Jako já se budu držet cesty. Ale nevím. Mně to nechce pingovat ten objekt nějak. Tam. Ježíš! Pane bože! Ještě další nevýhoda téhle hry jsem zapomněl říct. Ona nemá savey. Takže jak umřete, musíte prostě restartovat celou hru a dělat znova. A to je hodně na nic jako. Co? Tady svítí něco z... What the fuck? Co to je, nevím. OK. Tady asi pravděpodobně nemáme jít. My asi musíme lesem, prostě přes ty stromy tady, vole. A to se mě úplně jakože nechce, no. Ale hold bude muset. A nebo ne? Protože já tam nemůžu. Jo, můžu, dobrý. Hej, ale já vidím totální kulový. Jako já vím, že tma dělá prostě it's scary, jo, a takhle prostě, ale je to levný způsob, jak něco udělat strašidelný. OK, hele. Hodně mě tady štve, že tady se rozhodli, že každé pojebané větvičce udělají hitbox. A já tak do všeho narážím prostě. To zní blízko. To zní blízko. Fuck it. Běž. Oh, tady se cítím bezpečí. OK. Fuck this, ne. Ne, já bych si semka lehl. A prostě ne. Kámo, čekuj, jak spouští jo ty potory. Co to tam sedí? Ono se to hejbe. Vidíte to, jak se to hejbe to světlo? Počkej, když přivřu oči. Jo, vlastně oni, au, k***a, jsem se praštil o stůl. Siren Head má, myslím, jakože normálně to monstrum, jakože má možnost si tu hlavu přeorientovat na lampu, že... Ty vole, ne, zmrzenu už nechcu. Takže tamto dost pravděpodobně je ta potora, akorát, že má lampu teďka. Kámo, na to, dej mě... Jak to mám říct? Jo. Zmačkni dvojku na... What the fuck?
Mi tu nic nedělá. Dvojka, ani tady, prostě dvojka, úplně mrtvá, vole. Rifle, dvě, počkej, tak já... takhle, počkej, ok, tak teď to mám na Ečku, dobře, tak, ukaž. Reason. No, no, můžeš to, můžeš skoupovat, můžu skoupovat. Co ty jsi zač? Looks like the radio tower is down, you should, jo. Ok, takže, no jo, musím jít a hodit power. Officials believe that the body that was found is that of John Parker, one of the four missing friends from the local high school. They say his body was torn apart by some immense force. Possibly hit by a... Ty vole. OK. Děkujeme Sirenheadovi, že mě tady udělal pěkně report, že další týpek skapal. Tam. Dobře. O, seká se to! Ne! Proč to seká? To znamená, že se něco načetlo, něco se spavnlo. Nějaká velká potvora. OK, už je všechno v pohodě, jede to plynule. OK, tak jdeme tam. Co to je? Kde seš? Já tě nevidím! Střílej! Ty svině! Utíkej, utíkej! Utíkej, utíkej, utíkej. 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 Ty vole. Ty vole, to se seká, já ani nevím, co jsem udělal. Haj, jeden, dostal. Dostal. Do nohy, parcha, jeden. Kámo, v takové tmě, jak mám mířit. Oh my god, Sarah, is that you? Co? Kámo, furt, ten zmrzlinář tady. Je tady, je tady, je tady, ten haj. Pojď, pojď sem. Puťa, puťa. Buzerant jeden. Ok, co tady mám? Now I just need to get back to the tower and call for help. Teď se musím vrátit. Officials have said after a month of searching, the kids can't be found. It is ruled out that one of the friends, Freddy Anderson, lured them out to the forest because he felt like they were holding him back in high school. That's right, Freddy. Takže vážně mě teďka obvinil tady z toho všeho. Sirenhead mě právě obvinil tady z toho, že jsem je vytáhl všechny sem ty děcka, ok. Ještě hlavně, že tam ještě píšu, že já to nemám rád, kempy. Já prostě nechci někam, já chci být doma, a hrát prostě Among Us, ale ne, oni chtěli jít kempovat. Tak ty seš dobře postiženej! Já čekuju mobil, jestli mě nikdo nepíše, vole, a tady ta potvora zařve, hej, ale to bylo hodně blízko. Jak se tady spavnul? Jak se tady objevil prostě z ničeho nic, co děláš? Kámo, čekuj ty démony, co on vypouští. To jste jak vogli, jak z nějaký nahrávky z Auschwitzu, co to je? On se stekl, vole. Ne! Ježišmarja! Ty... OK, hele, to je jak veselný tabis. On... Jsme někde, kde on nemůže, tak on stojí a prostě neví, co má dělat. Svinio jedna, co když to teďka do tebe naperu? Haj, a teďka utíkej! Utíkej! Kam mám jít? Pingni to. Jo, přeby? Dobrý. Teď bysme měli mít pokoj. Snad. Utíkej. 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 Pro lásku boží, utíkej. Běž. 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 Jo! Jo! O můj bože, jo! Ty vole! Fuj! Pane bo... Ne, já na to, já nechci, já už mám dost. Ne, fuck this, ok. Kámo, vezměte mě odsud, já už... Ne! Ne, ne! Já jsem vyplitval kulku, já jsem debil! Počkej. Ečko. Hello, this is Officer Kirkland. We hear you loud and clear. We will be giving you instructions on how to get to safety. This is the old ranger station's radio frequency, so we know where you are.
We will be dispatching officers as soon as we can, but as you know, we can't get into that area very easily, so you'll have to do some legwork yourself. There is a bridge near you, down the road a ways. We can't get our cruisers past that bridge there. Once you make it there, we will bring you home. Over and out. Dobře, takže my musíme jít teďka někam k mostu, vole. What the f... Děláš si prde... By the way, kdo jste to neslyšeli, nebo nepochytili. Tyhle, já jsem ztratil hlas úplně. Sirenhead nám teďka normálně řekl, že nám doporučuje si prostě lehnout a nic nedělat. A že se něco stane a prej, ptáš se co? Udělej to a zjistíš to a já, ty vole, hej, jako teďka mě, upřímně docela mě to zajímá, co se stane, když si lehnem a jako uposlechnem Sirenheada. No, jako zdechnem, ale jako, víš co, jak to bude vypadat, nebo co se bude dít? Proč se to třepe? Tak, hele, máme jít tam, já na to upřímně nemám, jako, já už na tu hru nemám, já už... Tak to ne. Fuck this! Kde seš ty svině jedna? Jo, on vlastně to stojí, že on neví, co má dělat. Tak, teďka už by mohl přijít, ne? Oh shit! To je hodně rychlý! Ten se blíží hodně rychle, ale já ho furt nevidím. Přátelé, vidíte ho někde? Protože ten týpek potřebuje dostat kulkou, ale já ho nevidím. Tam je! Koukej na tu potvoru! OK, tak už vím, kde seš, dobře. Fajn. O můj bože! Ten je nějakej, ale rychlej. Ten je nějakej fest rychlej. Co to je zač? To je nějaká... To je nějaký kříženec, ne? Co to je zač? Počkej. Oh shit! Můj bože, co to by... Viděli jste to? Kámo, on normálně... Co to bylo? A už sklapl. Kreténe. Ono se to seklo. Ah! Pane bože! Fuj! Fuj, co to děláš? What the f... Halo? Co se právě stalo? No nic lidi, tak to by byl Sirenhead. Hodně zvláštní hra. Ten konec jsem úplně tak nepochopil, ale to asi typuji, že to mělo být míněný, že si máme jako lehnout na zem dolů. A ne na tu věž. Že on měl prostě, já jsem do něho střelil a mu to nic neudělal, takže on asi prostě měl k nám přiletět, jakože a prostě nás rafnout a to asi bylo všechno, no, takže trošku jsme rozbili jeho devkacínu. Takže jo, tak to byla hra Sirenhead, tak pokud se vám to líbilo, pokud jste si to užili, nezapomeňte dát like, sdílet, odběr a všechno, co tenhle kanál drží pohromadě, hodně to pomáhá. A jo, uvidíme se u dalšího videa. Tak, čus!